Je střídačky ve stoje, vrcholí zápas. Česko-Rusko. Jaroslav Bednář pojede proti Jeremenkovi jako první. Nájezdy začínají. Jeremenko kryje Bednářovu střelu. Myslím si, že ho chtěl Bednář překvapit rychlou střelou zápěstím. Netrefil to úplně optimálně. Nepřišlo předtím žádné naznačení, že to mělo být překvapení pro Jeremenka. Střela nebyla úplně přesná. Vyacheslav Bykov volí Alexandra Radulova jako prvního. A výborně, Lukáš to zvládl. Radulov nezakončil. Je třeba připomenout, že v Podolsku Radulov rovněž neuspěl jako první, potom jel Mozjakina, Sušinsky, všichni kličkovali, nikdo nepřekonal Holmqvista. Jakub Klepiš. Lafák do backendu, ale tentokrát mimo. Hodně typický pravácký blafák, já si myslím, že to chtělo jenom trošku přesnější zakončení, že tam to místečko, ta skulinka byla, i když Jeremenko se velice dobře přesunoval a vyrážečku tam měl připravenou. To je zajímavé, Bykov volí stejnou trojici jako v Podolsku, jako druhý jede Mozjakin. A ten dává gól. Lukáš Mencatory teď hodně brzo vystrčil svou hůl. Viděl jsem tam jeho diskuzi se střídačkou, zřejmě se Štěpánkem, zřejmě se bavili o tom, že Rusové velice často rádi dělají blafáky, že ta vystrčená hůl jim to může zabránit. Mozjakin to trefil dobře. Jiří Hudler jako poslední, znamená to, že musí dát. A Jiří Hudler to zvládá. Wow. Výborně provedený blafák, naznačení, rychlá klička do backhandu a tam z pravidla nad lapačku bývá místo, nádherně umístěný backhand. Stejně jako v Podolsku proti Švédům neúspěšně, dnes Maxim Sušinsky, výborný technik. Výborně, výborně Mencator, bylo to o milimetry, ale udržel beton na ledě a stav nájezdu je po třech pokusech 3-3. A teď už se pojede systémem, kdo dá gol, vyhraje. Mencator zůstal hodně v brance, dobře vybrusil Sušinského, nenechal mu prostor na zakončení toho blafáku. Otáčí se pořadí, jako první pojede Mozjakin, který uspěl při svém prvním pokusu. Tyčka! Podobně jako předtím volil střelu, tentokrát nic nenaznačoval, ale vůbec to nebyla střela špatná. Vidíte, že Mencatorova lapačka byla nízko, ale naštěstí Mozjakin trefil jenom tyč. Po zvižení v hledišti Petr Kumstát, miláček publika v Karlových Varech, ale neproměnil mezi betony. Zkusil takové to roztažení brankáře na backhandovou kličku a rychlé posunutí puku zpátky mezi nohy, ale Jeremenko se tím vůbec nenechal rozhodit, nechal hůl na ledě. Vypadá to, že pojede Vitalij Proškin. Ne, Viktor Kozlov. Výborně, Mencator střelu mezi betony kryl. Zase pokus o překvapení, rychlá střela zápěstím, bez nějakého velkého naznačování a kličkování. Mencator se rozhodit nenechal. Tak, Jiří Hudler. Stoupil na led, ještě si nechává poradit od Jaroslava Bednáře. Hudler útočí na hat-trick a na vítězství v zápase. Jej, vůbec to nevypadalo špatně, až na to zakončení. Ten forehandový brafák je Jeremenko dobře vybruslil, tam je to velice těžké zvednout ten puk nad beton. Ani Hudlerovi se to nepodařilo. Mozjakin to zkusí po třetí. Výborně lapačkou zasahuje Lukáš. A můžeme znovu proměnit tenhle matchball. Tohle bylo trošku naivní od Mozjakina. Taková lehká střela přímo do lapačky. Tak teď otazníky v tvářích reprezentantů a nakonec Jaroslav Bednář.
Ne. Zase pokus o rychlou střelu a zase nepřesně. Piotr Šťastlivý pojede jako sedmý z Rusů. Oba golmani jsou výteční, teď Mencator znovu pokryl střelu. Ze sedmi nájezdu pustil Mencator jenom jediný gól. Šťastlivý se snažil nějak Mencatora rozhodit, ale sami jste viděli, ten se ani nehnul, zůstal v tom optimálním postoji. Na třetí pokus se chystá Jiří Hudler. Tak, Jirko, pojďme si pro ten hat-trick. A je to tady. Rána jako za starých časů, Jiří Hudler. Klobouky by měly letět na led, protože je to hat-trick Jiřího Hudlera a jeho velký návrat do národního mužstva. Česko poráží Rusko 3-2 na nájezdy a s počtem 8 bodů vítězí v českých hokejových hrách. Skvělý start do olympijské sezóny. Výborný turnaj se třemi vítězstvími. Potvrzený dnes, protože dnes to bylo opravdu těžký zápas. Rusové hráli velice dobře. Dvě třetiny nás tlačili, ale ta třetí třetina z našeho pohledu byla výborná. Korunovaná tímhle Hudlerovým gólem.